právě natočný. Když mám za to, jestli natočná správně. To se povedlo. Ne přestání to tak hladce. Takže pan Šoral na najízdní lokomotivou natočnu, on si sám nepřel a vypucoval, tak má to právo. Takže 5 lokomotiv pověřovací série bylo vydáno 1966. Povedlo se tam dodržeteli podpísaných 5% hmotnosti, takže vážilo téměř 19 tun. Lokomotivy měly stejně jako druhý prototyp terminátové řady. A poslední 7. lokomotiva má již produkční počníci zkušební provedení pro sériovou hru. V podstatě s výrobou zařazovací série byla už objednána první série 85 lokomotiv.